Věš, ale když jste pryč, tohle vlastně, tak to, tak to, Majku, to nemůže. To nemůže. Já si tě vědím, ale to mě zajímá, tak to mě zjistí, že to je a ty máš to kůže, pryč, ale věřte, to nemá cenu, já tohle to s tím nevznám. Jo, chci to chceš, ale teď to vypací sem, já potřebuji zvážit lidi, potřebuji prostě, aby to skončilo.